30 peků. Já už jsem to počítal najednou, že jo. Kde jsem byl 2 dny, hele, byl jsem nemocný a ještě teda teď mě bolí hlava pořád, ale říkal jsem si, že to ještě zvládnu, protože chápu, že pak jsou svátky a budeme všichni v hajzlu, takže jsem tak nějak se jakoby zvládnul. Tohle je zajímavý, tohle je teda 30 peků 25 euro, což teda v rámci možností toho, kolik normálně stojí bundle, tak je jako docela díl. A tohle to je teda zase prostě úplně... Víte, co mě strašně vytáčí? Tohleto je tak úžasná věc, která by se dala prostě dát novým hráčům. A teďko dám třeba příklad, jo. Řekněme, že by takovýhle bundle existoval. A kdyby to bylo pro nový účty, tak by tam těch peků nebylo 30, ale třeba 6, ale třeba 50 prostě. Bylo tam dát lepšího hrdinu, tak máš Parduba, co by si chtěl jinýho, ty vole, že jo. Jako ta druhý teďko není moc dobrý, to chápu, ale tak to je aktuálně, no, takže... Já teda půjdu teda tady odevzdat nějaký peníze do chřtánu Activision. A jdeme to otevřít teda. Tak, let's do this. Začneme tady boomzdem. Takový nějaký standard. Jo, standardní smůla, akorát jedna epika. Hrozný. Okej. Okay. Necrium Blight, teď už mám asi 15. Čekám, až se bude nerfovat Necrium Blight, jo. Jak znám Blizzardy, tak místo toho, aby nerfli toho... Zase epika, hrozná smůla. Než aby nerfli toho lékárníka, tak radši nerfnou ty všechny karty okolo něho. Cyraera, do prdele, tak kde jsou ty legendy, ale? Čau, friendzone. Zase epiky, do prdele! OK. Jako... Já chápu, že Blizzard se snaží mě udržet u téhletý hry a tím, že mi dávají jako dobrý karty, je docela v pohodě teda. Tohle jsem snad ještě v peku nikdy neměl, ne? Nebo to bylo během toho openingu těch draků, že jsem tam měl 3 epiky v jednom peku, jedna zlatá. Protože tohle to je něco jako legendárka, epika, epika prostě. To je třeba úplně absurdní pack tohle, jo. Úplně absurdní. Ten zlatý Thunderhead, tak to je třeba úplně neuvěřitelný. Dokonce mám pocit, že jsem ho pořád ještě neměl do teďka, no. Tak. Když jsem tak přemýšlím, tak on vlastně bůzej, protože byl docela dobrá expanze, tyjo, protože jak tam vycházel ten Thunderhead byl neuvěřitelný teda. A je pořád. Tohle jsou savers, že jo? Jo, tak dobrý, tak jdeme na ten bičvu teďko. Jestli tam bude ta Glinda, tak to bude zase jenom epika. Worgen. Pojďme dál, ty jo. Tak zase nic teďko. Witchfoot Piper. Máš nějaký strom, který chceš dotlačit ten dust, třeba 300k? No hele, já jsem původně chtěl dát milion dustu, jako to udělal Creep, nicméně jako mně tak nějak přijde, že to už nemá asi moc smysl, protože já z toho dustu jsem aktuálně schopný živit tu hru třeba i několik let. A řekněme, že aktuálně nemám jako žádný další plán, co s tím budu dělat. No, já jsem si říkal, že mi to bude postupně pořád klesat a mně to pořád jako roste a roste. A to otevírám pořád míň a míň peků, jo, takže who knows. Zatím jako nemám s tím žádný plán aktuálně. Jasně. Takže většinou nic, jo. To je ta škoda, ty jo. OK, ale tak přežijeme to. Takže, počkat, tam nejsou draci? Nebo jsem úplně blbej teďko? V tom bundlu nebyli draci? Jo kámo, tak to je docela na houby bundlo tím pádem. Tak to já úplně jako automaticky si říkal, tak tam bude nová expanze, že jo? Chápu, tak to je divný. Ty vole kámo, to mohlo být tak perfektní bundle, kdyby tam ještě přidali 6 speků z nové expanze. Tak to je autobuy prostě, ale teda... Takhle to je takový podivný, protože půlka těch karet tak rotuje pryč, že jo? Tak, Buky.
Ty vole. OK. Vize. Můžu nějaký zlatý karty, prosím. Čau a brajko, čus. Varda, ty vole. Zase Buki. No tak ale ty do pytla, to je arena tohleto. Může prosím nějaký normální karty? Arcanosaurus, Hysterie, fajn to jo. OK, a Shriek ty jo. Proto teď jsem, že mám jako nerf ty karty ve zlatě, tak si tam mám jako free to play velkou radost, tak to je naprosto v pohodě, kámo. To je, řekni ten důvod, proč říkám, nedisujte nikde nic, pokud samozřejmě to není úplně nutný, protože samozřejmě se vrátí zpátky, no. Ale samozřejmě plaky to akorát v případě, že to otevíráš hodně. Kámo, ani jedna legenda nebude dneska prostě. Budu mít akorát samý plesnivý epiky, jako je, a je pravda, že mám toho zlatého Thunderheada. Takže bych asi měl držet hubu, jo, ale je to OK. Čau Urzo. Čau Mestěku, čau všichni. OK. Blade. Ty vole. Co máš, když tady tak přemýšlím? Jsi vlastně úplně přestal hrát Secret Paladin, co? No, protože ty karty jsou strašně špatný a on nemá Galakronda Paladin, že jo? Vlastně akorát se hraje ta Shirvala. Tak. Savers of Uldum. Chybí mi tam nějaká zlatá legenda z těch karet, určitě jo. Takže to má nějak něco tam vyšlo. Eliška mi chybí ve zlatě. A quest. Eliška, počkej, mi to chybí docela hodně teda. Eliška, quest, Bren. A med potenciálně. Anka teďko do ty Roguny. A Siamat mi chybí. Jo, a Octosary jsem jako nebyl kraftil, že jo? Tak, pojďme. Takže, zlatý Siamat. Zlatý Siamat by byl teďko teda úplně ideální, tak pojďme. Dobrý. Kámo, samý Rera. Embalming, OK. Halo? Halo? Blizzard, please. Runeterra je lepší než Hearthstone? Nefunguje to, kámo. Nefunguje to. Nefunguje to. Tak poslední dva. Epika. Plagy, dobrý. Tak ta poslední. Kámo, jenom dvě epiky. No tak, to je docela jako zajímavý opening, no. Extrémní kotel epik, ale žádný legendy k tomu. Tak aspoň žádáme toho nového hrginu k tomu teda. Pure Druid. Pure Druid. Pš. Hazelbark versus Garrosh. Victory or death. Here for a lesson. Ježiš, to je strašný hlas, ty vole. Kámo, už teď nemám rád ten skin. To byl nejvzácnější skin ve hře, podle mě. Ne kvůli tomu, že by jako byl nejdražší nebo tak něco, ale že ho lidi nebudou chtít používat. Připomínáme učitelku na češtinu, to je docela dobrý, jo. Ale dokud ti připomíná akorát učitelku a ne bejvlaku, tak je to ještě docela v pohodě. Happy Feast of Wintervale. OK. Impressively done. Impressively done. Ježiši Kriste.
Děkuji ti, drahoušku. Ten skin právě řekl děkuji, drahoušku. To je prostě pardub. To je prostě pardub. Může prosím emotovat? Still half asleep, it seems. Ach jo. You should make the trees cry. Nejde bys probudit stromy, dítě. Úžasné. Neuvěřitelný skin. 25 euro. V pořádku, Blizzard. Tak tohle je tak strašně strašná ruka. Dáme se ten blessing a zkusme to vytradovat, no. Víte, co je to? Víte, jak vypadá maximální zoufalost, když vám žena po 8 letech manželství řekne 4 dny před Vánocema, že podává žádost o rozvod a vy sedíte sami doma s flaškou vína a koukáte na tento tragický stream. Kámo, už jsi dneska druhý, ty vole! Takže jakoby jediný, s čím to můžeme změkčit, tak je to, že nejsi sám. Poprosím vás pro FK tady pro Gambolanda. Protože tady to je dneska teda plný tragédů. Lásko, chceš se rozejít? Já se zavolám Mirku jenom, jo? Že teď tam bychom to jako spojili všichni dohromady, chápeš? Už jsme teda u toho, jako. Kámo, doufám, že ne, ty vole, protože... Ne, fakt. Jako, pokud se mnou fakt jakoby rozejde Mirka teďko, tak já jsem úplně v píči, protože já už jsem prodal byt, koupil barák a nejsem schopný ten barák vybavit sám. To bych musel najít hrozně rychle nějakou jinou ženu. A to je hrozně nákladný a člověk nikdy nic neví, jako. Doufám, že ne, tybe. Jinak ta joke stranou, prosím tě, přežij to, brácho, jo? Chápu, že to je hrozně debilní situace. A strašně špatně se k tomu něco říká, že jo, jinak. Doporučíš mi nějaký seriál s tematikou středověku? No tak jasně, kámo, ale třeba Vinařej, tak to je z Moravy. To je fakt super seriál, ty vole. Jo, a jdem na stůl teďko, a Soula. Tak teď jenom jako čekám, až se ozvou ty lidi v chatu. A už se toho všimli, už se toho všimli. V pořádku. Já teda přemýšlím, existuje nějaký vůbec takovýhle seriál s tematikou středověku, tyjo. Takový hrozně široký to je, no. Zaklínač, no tak to je fakt reálný, ty vole. No, to vytradujeme, no. Došli na to jako, že to je fakt divný s těma Three Forcements teďko, no. Protože kam bych to já chtěl zahrát jinak? Já kdybych teďko tradoval a upnul to, tak to přežije. Na Netflixu je král, tak to by asi mohlo jako vypadat celkem středověce, no. Jeden blessing a dáme facečka. If I must. Impressively done. I will trust you. Dějiny udatného českého národa, tak to zase je fikce, chápeš? Ty potřebuješ najít něco rozumného. Ah.
Jo, tudorovci, to zní dobře. OK. Tak tohle je teda fakt na hovno, jako. No, já tady zkusím takhle dlouho jezdit, uvidíme, jaký to bude, no. Koukám, že to jsem tak vajzlu, že má zase legendu, no to je pravda, no. Má to smysl po těch dvou letech zase hrát? Hele, pokud teďko fakt neskáníš nutně hru, kterou by se teď chtěl začít hrát, tak bych asi řekl, že nejlepší je začít to hrát zase zpátky s novým standardovým rokem, no. Který teda bude v dubnu. Ale jaká ta hra bude? Já nemám tušení, vole. Nevím. Po kolika týme teďko zahrál ten Gearblade, to už bylo po druhý. Zajímavý teda, že to je pořád drží, no. Jo, no je ale pravda, že mezi tím vyjde i Runeterra, budeš mít nějaký srovnání prostě a tak dále. Možná, že mezi tím vyjde i... I am not kidding. Na únor je prej schedulnutej update artefaktu, jo. Já normálně fakt zvažuji, že udělám nějaký vánoční stream z toho artefaktu. Jenom pro tu prdel, prostě, abych se podíval, jaká ta hra je teďko. Goru, goru. Jo, že bych se to jako zapnul a tím bych zase třeba dostal, že bych tím tu hru zvednul, jo, najednou. To bylo hrozně hustý. A ty karty od Riotu, tak ty karty od Riotu aktuálně nikdo nehraje, když ta hra teďko není spuštěná, že jo, nečekaně. Ok, no, takže zelé jasně jako tady potrestal. WTF. Ale Tranta jako fakt nemám, no. Počkáme, no to člověče začíná zvažovat, že možná nakonec by tenhle ten droid mohl být fakt docela dobrý. Neříkám teďko, ale asi třeba za 3 měsíce by to mohlo být fakt takový ten balík, který budou lidi spamovat, no. Nechápu, že ten legendární strom není Treant. No, já mám pocit, že to je kvůli interakci. Ale mohlo by to být, to souhlasím, no. Kámo, to je taky mech, to je taky na houby. Já to tam položím. Já nejsou tady žádný moderátor, řekl, mě se spamujte, jako. Enjoy. Jedna půlka mých moderátorů je dneska na Star Wars a druhá půlka se bude na Zaklínače, no. Je to tu, tak pojď. Tak spadit se. Tohle je strašně hustý. Tohle je ale fakt strašně hustý. Takže ono to funguje jako takový pasivní emblém, který něco vylepšuje.
To strašně špatně zabijí tohoto najednou teďka. Scenarius? Scenarius, no. Easy. Jako druhý se ta ukázal, že je playable, no, ty jo. Interesting teda. Velmi interesting.